nic jiného než nadávat. Bože, ale víš o tom, že to je hra? Že tu člověk závidí. Ale jo, jasný, přesně, je to hra, tak proč to všichni tak hrodějí a všem nadávají? Je to posraná hra. Já nemám absolutně ale já nemám absolutně zapotřebí někomu nadávat a dělat si u toho dobře. Nadáváš a žiješ si svůj život. Oni nadávají a těž si ho žijou. Prostě je to hra. V realitě by byli jiný. Prostě toto je hra, za kterou se každý skrýva. Prostě a to nemůžeš řešit. Teraz například kvůli tomu, to padne server, myslíš, že tým GMK to je tak hovno, oni sa už tu dosť nabavili z tých kreditov a prostě tak budú žiť normálny život, nebudú tu policiť. Aj tak to nič neopravujú, takže im nie je zapotreba, aby udržali tento server. Takže vlastne teraz, keď je pomer 80-20% normálnych hráčov u Hordy a Aliancie, tak to je prostě trápne. Když u Aliance hrajou jenom migranti, kteří si hrajou kvůli svýmu ekipu a nikoho nezajímá nějaký kolektiv guildy, všichni jenom já, vole, já chci itemy. A jakmile nedostane někdo item, tak hned buzeruje a nadává do ostatních, že ho nedostal. Napríklad na tie Austrálii v jednej gilde, boli sme tam ako normálny kolektív a proste povedali, najväčší guild dostane traumu, keď padne. Dal som o 7k väčšieho PSA ako druhý za mňou a nedostal som. Ale do prdele, kdy konečne pochopíte, že to není žvoľa. Ale dobre, ale ja som sa nad tým nezamýšľal. Kdy konečne pochopíte, že to není o tom, kdo jak točí, kdo to, ale je to postranná hra. A prostě nám třeba vysloveně v LODčku jde Hello kolektiv. My třeba za celý den nejdeme jediný raid, prostě jsme jen tak na TSku a kecáme spolu. To je guilda čistě o kolektivu. Mě úplně uprdele, já nemusím chodit 25 hero, nemusím dávat mě jde o lidi a o nějakou partu v guildě, aby prostě nebyla nuda. Klidně budu chodit jenom té rungy, jenom abych se zabavil s klukama. Mě uprdele na to, jestli budu dávat 25 hero. Ještě ti na to povím jednu jedinou věc. Choď vonku a tam se zabav, a nie pri vonku. Pri vonku akorát tak zabíjaš čas prostě a to je tak. Ja kebyže nemám problémy s nohou teraz, tak som vonku na 100%. On mi padlo kladivo na nohu a odumiera mi prost, takže zatiaľ nič nerobím, vieš, tak vidíš, ja ti poviem len to, že proste ako začne rok, ja to už nebudem len cez víkend sem tam, možno v noci a proste ako mne je jedno, proste rozpadne sa možno táto guilda, mi to je jedno, proste budem si chodiť s Wordom, nejde len o to proste vidieť tie taktiky, veď tu nič nefunguje tak ako by malo. Proste ja sa len smejem z tohto. To je server, kvality, také ako by som zvládol, možno aj ja. No není takový problém chodit ven, kdybys neměl v prdeli kolena. No vidíš, ty máš kolena, ja mám teraz prst, no. Tak ťa chápem, no. No jenže když si ve 18 zlikviduješ kolena, tak je to těžký, víš. Čau, Mystiku. Ježiš, nezačnite to drbať do něho, hej. Nazdar, Skanjo. Nerozprávam. Čau. Kdy se hodláš, vole, vrátit konečně, muziku? Co? Kdy se hodláš konečně vrátit, vole? A kam, jako? Do Legionu, ne, ty vole. Ty vole, tak ste prešli ku Horde, ja som ti napísal, že vole, ja ku Horde nebudem hrať ani prd. Ty si kokos, vole. No fakt ako kokosak, ja ti vravím, ja ku Horde nejdem. Preto som išiel do BSAčka, hneď jak som sa dozvedel, že proste prechádzaš, si mi ani nepovedal, že prechádzate, ty vole, ku Horde celá gilda. Protože jsem to nevěděl, vole, protože s tím přišli Šakirák s Muním a já jsem ten den zrovna měl jít do práce a byl jsem tady jenom do 11. Tak jsem ty vole přešel s nima a hotovo. Ty vole, Šakirák, ty jsi teď dobrá píča, vole. Až budou u Aliance normální nezávislí lidi, vole, tak přijdem zpátky celá gilda. To bude, ty vole, následného Indy, tomu